Dynamo! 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 Já do Dynama vstupuji již po třetí. Prvně jsem tady působil v letech 85 až 90, to si tam nepamatuje Míra Ortmann. Pracoval jsem tady jako podřízený pana Břízy, protože jsem pracoval v jeho firemní struktuře nebo v tehdejší firemní struktuře a dostal jsem na starosti spolupráci s novináři. Měl jsem to úžasný štěstí, že jsem se potkal třeba s Karolem Polákem anebo s Vítkem Holubcem nebo s Honzou Slepičkou, bylo to skvělý. Mě to strašně bavilo. A pak jsem začal podnikat, přišla nová situace. Podnikal jsem ve velkém, obratných firem byl víc než miliardu korun a zaměstnával jsem 50 zaměstnanců a velmi intenzivně jsem pracoval. Přišla situace v roce 2003, kdy jakoby Dynamo bylo osiřelé a byl jsem osloven, abych se uchopil 100% akcí, takže to nebyla domnělá, ale já jsem byl reálný vlastník 100% akcí, tenkrát SK České Budějovice. Když jsem přišel do klubu, tak tam nebyly peníze, nebyly zaplacené výplaty, byly tam nezaplacené faktury a nevymožené pohledávky. Metodou krizového řízení jsem pravidelně v představenstvu klub řídil a za rok se mi podařilo klub stabilizovat a v té sezóně jsme skončili, tuším, Martine 9., 8. Ačkoliv, když se tam přicházel, tak jsme byli beznadějně poslední. Takže tu reálnou zkušenost s řízením fotbalového klubu jsem měl a za mého fungování v klubu jsem třeba přivedl Marka Kuliče, přispěl jsem k uzdravení Davida Lafaty, s Markem a Davidem klub oba dva nastříleli za sezonu, tuším, že 16 gólů. Pravidelně jsem se staral o klub, aby fungoval. V druhé části mého působení v klubu jsem se, myslím, zásadním způsobem zasloužil o dostavbu stadionu. Chodil jsem do orgánů města a v podstatě jsem velkou část své práce věnoval dostavbě stadionu. V roce 2006 jsem ze struktury klubu odešel pracovně a pak jsem i prodal své akcie, protože jsem měl takové pracovní výzvy, že mě neumožňovala má angažovanost pracovní dál pokračovat práci v klubu. Do klubu se vracím po třetí a mám takovou představu, že chci navázat na práci dosavadních akcionářů. Mám představu, že chceme zkvalitnit spolupráci klub a akademie. Byl bych rád, kdyby se nám podařilo pracovat s vlastními odchovanci. Byl bych rád, aby klub byl stabilní nejen sportovně, ale i společensky a sociálně. Máme velkou odpovědnost za klub k městu, který nám svěřilo krásný stadion, co by za to jiná krajská města dala, například Ústí nad Labem a podobně. Máme skvělou podporu od kraje a naší úlohou je těchto skvělých podmínek využít a já udělám všechno pro to, co mi síly stačí, aby se mi to povedlo. Pochopitelně za podpory svých spolupracovníků mám tím na mysli Martina Vozábala, který bude mít na starosti sportovní úsek, ale velmi ofenzivně. Já mu odlevím od jeho starostí, protože to bylo velké sousto, které Martin a klobouk dolů, že to zvládal, tak jak to zvládal. Bylo to úžasné.
Nastavili jsme si nějaké parametry spolupráce s trenérem Davidem Horešem a zatím není důvod dělat nějaké zásadní změny, jak ve sportovním úseku, tak v ostatních věcech. A budeme se snažit rozpočet naplnit. Tu představu mám. Čeká nás hodně práce na všech frontách. Jak práce s našimi obchodními partnery, novými sponzory, tak práce i s dosavadními partnery. A musíme hlavně přesvědčit nejen sportovní veřejnost, že klub směřuje dobrým směrem a tím základním předpokladem jsou dobré sportovní výsledky. Dáte mi zapravdu, že sportovní výsledky se nedají naplánovat jako výroba, ale my jsme povinni udělat všechno pro to, aby jsme vytvořili podmínky, které jsou pro České Budějovice na solidní úrovni. Myslím si, že tady ty podmínky na solidní úrovni byly vytvořeny a my budeme mít větší očekávání z hlediska výsledků. Kam bych chtěl ten klub, aby se posunul, tak to je směrem k akademii, směrem k lepší spolupráci s akademií, tak, aby akademie nám poskytla daleko více sportovního materiálu, než se dělo doposavat. Já nebudu říkat, kolik máme dneska v klubu odchovanců, to není třeba, ale my víme, a s Martinem jsme to dlouho diskutovali, že v tom máme rezervy a ty musíme využít. Váží nás tomu i naše odpovědnost k veřejným institucím, který přispívají na provoz akademie, mám na mysli kraj a město. Martin to tvrdě musí obhajovat a my taky budeme muset skládat účty. A to je ta jedna z cest, kam dojít z hlediska sportovní výkonnosti. Jsou tady pravidelně na stránkách sportu zveřejňovány seznamy 50 nejúspěšnějších mladých hráčů. Pamatujete si někdo z vás, kdy naposledy tam byl odchovanec Dynama? 46. hezoučký v sezóně 2016 naposledy. Od té doby z Dynama nikdo. My musíme vytvořit atmosféru vzájemné spolupráce, vzájemné důvěry se všemi českými kluby, protože Dynamo tvoří přirozenou vrchol pyramidy fotbalového hnutí a v našem zájmu je, aby jsme to fotbalové hnutí tady podpořili sportovně, protože bylo dobrým zvykem, že před mnoha lety v divizi hrálo 8 českých klubů, dneska hrajou jenom 4 a většinou až na konci tabulky. Tak to je třeba jeden z úkolů, který máme. Potřebujeme, tam je třeba ten zakuklený scout, jo, protože budeme pracovat v regionu. A to je jeden úkol, který já si beru na sebe. A s Martinem jsme se dohodli, že ten projekt oprášíme, zmodernizujeme a pokusíme se ho uvést do chodu. Já, když jsem bohužel odcházel, tak byl dokončen. Politici se s tím projektem vyfotili a tím se to, jako tím to skončilo. Já když jsem končil v té aktivní práci v A týmu, tak v základu bylo odchovanců jihočeského fotbalu 8-9. Martin byl jeden z nich. Jo? David Horeš byl taky jeden z nich. Tak podívejte se, kolik odchovanců hraje v Olomouci, kolik jich hraje na Slovácku. To jsem si teď vymyslel. Že jo? Tak budu spokojený, když za 5 let budeme mít v kádru 5 odchovanců. To budu náramně spokojený. To budu úžasně. To je těch 5 let. Jo? Teď už si nějaké věci ladíme, ale musíme se dobrat ke shodnému názoru, jak na straně akademie, tak na straně prvního mužstva. Já to řeknu takhle.
Řekl jsem, že sportovní výsledky se nedají naplánovat, ale dá se udělat všechno pro to, aby byly dobrý. A my jsme si vyjasnili situaci kolem kádru, pracujeme na něm. A co bude ta změna, je, že všechny ty mladé hráče, které budeme moct do přípravy k prvnímu mužstvu zařadit, s přihlédnutím k jejich reálné výkonnosti, tak je zařadíme. Je to o práci, protože žádný 17-letý fotbalista nepřichází do ligy hotovej, ale musí dostat příležitost.